OK, takže dneska tak se hraju Airsoft, akorát v Minecraftu, jo. Byl jsem tam já, Sandrum Drago Vorkis, bylo to zajímavý, má to 2 kola, takže jo, doufám, že se to bude líbit. Nezapomeňte na like a odběr, protože za 1000 odběratelů máme odhalení a jo, užijte si video. Můžem? Tak 3, 2, 1, teď. Však je dobrý shiftovat, jo. Doporučoval bych. Já si posral. A já kurva. Do pičí, dobré. Ty vole, to je napínavý, vole. Je, extra je. Jaký buzerant? Co ti jebe? Já se bojím. Já taky. Kámo, si dáš kouví a spočil, kámo. Prestaň. Já tady mám jen ganu, já jdu si pro ganu a jdu ven. Já se seriózně nemám rád, kámo, teď. Vy čo tu dáváte furt ten vypuštěný skurva? Ty vole. Dobre, toto je moje najobľúbenejšia hra. Moje taky, kámo, lepší než Call of Duty. Jo no, kámo. To je lepší jak všechno. Tvoja mama! Ty piču! Nie, prezaď! Zdechni! Dobro, dám si to. Zdechni! Kámo, Áno! jak? Vyložení jak? Čo tebe? Ja som tam skákal, ja som úplne bany opoval. Toto už není vtipné. Kdo je mrtvý, Vorkis? Já jsem mrtvý, já teď spektuju. Typ, co sa tu obrnil, reálne. Kurva! Nedávajte ten skurvený flash. Ne. Nie! Jakube? Je to mezi náma. Čo je Jakub? Co to je crazy? Šajse. J-mode, Jaj. spectator, ale má TP. Kámo, to je jakože seriózně dobrý pohled, co teď mám, kámo. Nice. Dobrý, nice. Můžem 3, 2, 1, teď. Druhý kolo. Tu. Čo tebe? Kdo to byl? Kde? Jo. Ja sa bojím, kurva! Kto tu chodí? Kolik jsi zbylo? Ty pičo. Kámo!
Já jdu spechtit. Do piči. Jakube, podívej se na můj spot, kámo. Kaž? Kurva! Ty piči. To je no? Jako můžeš, že jo? Kámo, to je... Co? Já jsem ho nevím. Kámo, jak si tě nemohl vidět. Yes, kámo. Takže teď to je ještě Sandru, ne? Zbývá. Ne, všichni jsou dead, ne? Jo? Říct, jak jsem tě nemohl vidět. OK, a doufám, že se vám tohle OK, a doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ho nezapomeňte na like a odběr, protože... OK, a já doufám, že se vám tohle video líbilo, protože OK, a já doufám, že tohle... Píčo, kámo, co to je, ale už. OK, ale já doufám, že se vám tohle video, kámo, do prdele. OK, a já doufám, že tohle video... Protože za 1000 odběratelů, tak máme odhalení OK, a já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, nezapomeňte na like a odběr, protože za 1000 odběratelů, tak máme odhalení a jo, uvidíme se někdy příště a čau.